kam jdem, vole, nebo už to nahráváš? Jo, a kde jsi? Za tebou. Tady. Ok, tak já budu dělat selfie asi. A to nejde. Počkej. Tak počkej, já ti ukážu konzervu, vyfoť si. Jo, počkej. A to se fakt někde uploaduje úplně. Je to fakt někde uploaduje, ty vole, na Fashbook. Asi do nás a někam. No ty vole, no tak to bude. Počkej, děj. Já budu mít úplně zaspamovaný komp potom fotkama někde. Počkej, já půjdu nahoru. No. A opět za pozu s tím daleko letou. Fotíš, jo? Jo. A počkej, ale tam není vidět, tam je tma. Počkej, ona už asi zapadá slunko, nebo co? No, dělej, tak zkus to nějak. Jo, počkej. A to úplně na hovno přibližuje. Tak to je luxusní fotka úplně. Takové panorama. To je taková momentka, ne? Ty se ještě tě nevím to. Tady, vole. Počkej, teďka si vedu zbraň a úplně jakože lobím, víš co? Jakože. Počkej. Tak já tě vyfotím takhle. Máš tam vysekvenční mod? Jo, mám tě. Parádič. Hej, pojď, já chci ty jeleny už nějaké sejmout. Já jdu za tebou, já ti kryju ti záda, jako kdyby nahoru. Díky přiťo, jeleno. Já... Tak já nevím, třeba tady jsou nějací úplně ti, víš co, divocí prasata a divoké. Proč nemůžu to? Mám úplně tu GPS klíčka v ruce, ne? Proč nemůžu skákat? Hej, půjdeme po cestě, jo? No tak to by bylo dobré, no. Ale tak jeleni nechodí po cestě, vole. Oni budou právě schovaní takhle v lese nějak. Tak oni budou právě to úplně, a dalo to od těch chatek tady, no co to je. Já si teď myslím, že tady asi se moc nebudou přibližovat. Počkej, tak Než... já se jdu, vole. A ticho, ať nevyplačíš. A tak já nevím, kde jsou ani. A musíš být ticho, víš co, a nefuň tak. Ty funíš, vole. Počkej, já si dělám daleko hledem. Nefuň. Myslíš, že tady jsou i veverky? Já jsem slyšel něco po stromě, jak lozi. Já jsem slyšel, že se úplně prasklo, kdybys ne... Já taky. No. Tak jelena na stromě jsem ještě neviděl. Ej, tady je dobrý kop, zvíjám zase fotku. Jo no. Já počkej, já chci taky fotku, ale jako... Tak já tě fotím. Jo super, tak počkej, já si vezmu taky, budu pozovat jako. Počkej, já tam nemůžu vylézt. Já proč tam nemůžu jako vylézt? Tak si to fotí. Pětka je fotě. Jo. No. Já musím zazumovat kolečkem. Jak když míříš a podržíš mezerník, tak nice hold, tak držíš dech. Máš? Jo, paráda. Pak mi to pošleš, jo? Na Facebook. Jo. Dám ti like. Počkej, zase vytáhnu GPS, ať se nestratíme. Kamo, já nechci nic říkat, ale tady žádní prostě nejsou v leti. Jeleni. O kamo, tam je kamo! GPS, nějaká tlapa, víš co? Hej, já jsem slyšel něco, jak zakončilo. Dej tap. Počkej, GPSku? Jo. A před náma tam byla taková tlapa na té GPSce. Počkej, a my jdeme úplně někam do hajzlu, někam random. No a co? My jdem... Tady je nějaká červená tečka. Jdem tam. Ne, počkej, já si vezmu tu GPS. Pojď za mnou. Počkej. Kam jdeš, ty vole? Ty jdeš úplně někam pryč. A tady byla nějaká tlapa před náma. Ale hovno. Jak se píše? Louzdar. Dej enter a napiš něco. Takže čus. Aha, tak ne. Takže čus. Hrajem hru. Očividně, vole. Počkej, já se ho zeptám. Hej, kde jsou jeleni? A tak. A to by mohl by mi nějak poradit, ne třeba? No, tak možná se to kámoši, tak. A nebo přijít doma, trefil tě do hlavy. Co mám dělat, vole? Ne, říct nevím, kde jsou jeleni. Já taky nevím. Hej, tady úplně něco červeného. Kde? Na zemi, tady. Jo, vidím. Co to je? Vem to. Vzal ano, to je portál nějaký. Já jsem to vzal taky. On to po něco piplo. No a co jako? No, nevím. Tady je další. Dej si tap. Vidíš tam tu tlapu? No já tady mám... Pojď za mnou. Kde jsi? Jo tu. Nemám tam tlapu. Pojď do toho zaměřit dolů. Jo, je tam tlapa, no. To je asi stopa, že tu mašel medvěd. Ne, vlk!
Red Fox, ne, tak to je liška. Je prostě Red tak... Fox, roaming. No, liška tady, to jsou stopy určitě. Ty brděl, fuck, ty brány, no ty koky. Oprší, kámo, nemáš nějaký dešník? Hej, taky jsem hledal, no, v inventaři, počkej, podívám se. No, hlavně, že mám dvě prdele na boju, plechovku, zabil někdo někoho. To jsi liška. Jo. No a píš, že jsi zabil. Zabij kiky, ne? Zabil, najde to. Zabil jsem už dvě lišky, kormorána a... Ne. O, kámo, tady jsou úplně nějaký velký ty stopy, ne? Zmačkni F3 a uvidíš seznam. No, to je super, vole, my nemáme jít po sobě, to je debil. Aha, tady jsou hovna, ty vole. Kiki našel hovna. Počkej, tak to si vyfotím, to tam určitě na Facebook. Počkej, teda pět. Kormorána. Bude, a půjdeš na Facebook, vole, ne asi. Ne, počkej. Nice. Jsou ty hovna, jako. Budem fotit hovna, vole, to je úplně nejlepší simulátor. To je další hovno. No, ne, to jsou stopy. To jsou stopy. A teďka, když si dáš ten, tak ti to určitě něco řekne. Našel jsem nové stopy, nějakou... No, teď zastav lička. Ale kámo, slyšel jsi to? Jo, medvěd. A nebo kormoran, jedno z toho. Hej, ty vole, já už chci fakt něco najít. Hej, oni tady budou někde. Kdo? No, ty jsi zvířata. Proč, jak to víš? No tak, když jste tady řvalo. Tak to mohl být, vole, třeba Bůh. Já už beru pušku do ruky radši. Já ho mám celou dobu radši, asi jako... Já mám tu GPSku právě. Dobrá, tak ty mě GPSku, počkej, já se mrknu tady, jestli tady nahoru něco není. Ano, to je na hovno, že chčije, víš co? Nedá se skakat. No, jsme u nějaké vody, vole. A my jsme bez tak minuli už, vole, 4000 jelenů. Tam je nějaká, tam nějaký jezero úplně určitě. Však jo, však ti říkám. Prostě voda. No teďka nějaké medvěd zezadu na nás, ne? Jo, no však já právě mám úplně strach, vole, že to, mě tady medvěd skočí na prdel. Znásilní mě do zadku, to nechci. Tady nic není. Tady je to čisté, kamo. Tady jsou další hovna asi. Tady jsou další stopy. Stopa. Hej, ale to je nějaká nová stopa, tu jsem ještě... A ona směřuje někam úplně... Jo. Jelen! Nebo srnec, nevím. Red deer. Jelen. Zas red deer. Potřebuji nějakou licenci asi, nebo já nevím. No nic. Ale je tady jelen, kamo, někde se tady poflakuje. Já nemůžu jít do vody. Kamo, to není rybařský simulator. Tak mohl by. Ale proč nejsou u vody, tady by třeba mohli lovit ryby, medvědi nebo tak, ne? Však jo! Co jsi myslel? Ty vole, ty hovna cítím až sem, ty vole, přes tu obrazovku. Mám lagy, ty vole, dobré. A mohlo by přestat chcat. Máš něco? Jak jako? No jestli jsi našel. Furt jenom stopy. Jsme tu furt ještě a to. A teď ti ptá si pořád lítají nebo co to je, ne? Já nevím, ale ty asi, to jsou listí. Aha. Já jsem zkušený lovec, takže poznám jako listy od ptaka. To zase jako. O, já jsem slavný. Já mám taky pocit, že my jsme někde špatně úplně, tady. To jsou hovna, ne? No to právě. Jsou stopy, jak to, že tam byly hovna a tady jsou stopy? Co to je, kurva? Asi se jim nechce srát, ne? A tak asi od medvěda poznáš hovno, ne? To je velké. To musí být velké jak saňky, ty vole. A tak už něco chci najít. Nechci. Počkej, já se tady uvelebím, já si vezmu to. A mohl bych se asi, já si tady lehnu. To je jak hra Slenderman. Jo no. Počkej, já tě vyfotím zase ze zadu. Tak počkej, já zase kde jsi? Tady, v trávě. Jo, tak já zase... jakože míří na jelena. A jdeš na Facebook. Díky. A ještě s tou konzervou, počkej. Jo. Hej, konzervu bych si mohl dát, že? Mám hlad celkem. Tak co, jdem se najest? Tak počkej. Ovce! Jdeš tady, ta koza! Konzerva dělá. Co? Počkej, jako bez prdele. To je asi nějaké lakadlo. Tak to ne, kam. Ty vole, ty kozy tvoje.
Počkej, tak nalákáme kozy, tak pojď za mnou a já budu lakat kozy. To je podle mě jo. Tak jdem nalakat jelena, vole. Budu sledovat hovna a stopí, že on jde zase někam úplně pryč. Hej, a co když na nás vyběhne medvěd? Ale já jsem první myslel, že to pak je nějaká koza, nevím. Ty vole. My chcelo domů, že to je konzerva. Já jsem myslel, že to je nějaké jídlo, ne? Já taky. A co kdybychom se někde úplně prostě... Zabiješ ještě. Ne, někam zakempíme, lehnem si a budeme prostě nalakovat ty kozy. Teda jeleny. Hej, ber si, tak ber do ruky. Lehnem si tady. A budeme to nalakovat. Slyšel jsi to? To jsem byl já. Co? A tady co zapištělo úplně, jak křepelka. Já vidím furt listy jenom padat. My jsme dementi, vole. Podívej se na mě. Tak to je simulator jak noha, ty vole. No já se posedu. Bože. Slyšel jsi to? Kámo, slyšel jsi to? Co? No křepelka zase. Ne, to jsem neslyšel. No takový úplně... Tak ty můžeš nalakovat jenom prostě ty zatím, no. Jako nemůžeš třeba ptaky. Víš, jenom... To je jenom... Retardace. Nepůjdem to? Brajne, zastav se. A no. dej X-ko. A otáčej se. Jo, to si můžu podívat na kozy. Bub simulátor, vole. Nemůžu se toho zabít, že asi? Ne, já jsem do tebe, hned ze začátku jsem do tebe vystřelil a... Ale nestřílej od lakaže jeleny a kozy. Ano, já už mám jenom 9 nábojů. Jak to zjistím? No tak, když máš tu pušku v ruce, tak tam máš to jedna z devíti. No. Jedna z devíti? No, jedna z osmi tam mám. Jo takhle no, já mám jedna z devíti. Tak to jsi nevystřelil, ty blbečku. Vystřelil jsem já. Tak já jsem jednou, ne, já jsem vystřelil. Já tež. Hned ze začátku, ještě než jsem začal nahrávat. Zarec, zajac. Jsem zajac. Hej, a co když to, co když někteří ti, ne. Co když někteří ti hráči prostě hrajou třeba za ty zajíce a tak. A ty je musíš prostě najít a zlikvidovat. Tady seš. Je to mi fakt řekni, že tak... Kam slyšel jsi to? Jo! On je nahoře, jdeme tam, vole, dělej. Ty vole, jelen, kámo, pojď. Počkej, fakt jsi ho našel? Já, ne, tak slyšel jsem ho tam. No ale já jdu úplně pomalu, počkej, čím to bylo? Cčko? Ticho. Ty vole, kde je? No jo, ale medvěda nenulákaš asi tady tímhle zvukem. To bysme potřebovali nějakou konzervu na medvědy. Ale oni nás vidí a oni podle mě hned utečou, chápeš? To je prostě plachá zvěř. My hlavně jdeme... Ho, kamo, duha! Oh shit, tak to si musím vyfotit. Ne, plechovkou ne. Ne, tímhle taky ne. Prej, hrál jsem sám a dole u řeky jsem viděl 5 na 1, tak tam jdem kámo. No jasně. Facebook, počkej dole u řeky, a kde je řeka? Tak nevím, to je tady nějaký počkej, jezdy. Tak já se podívám na GPSku. Tak řeka je asi... Tady toto no, my jdem teďka podle řeky. A nesilmul jsem ani jednoho. No to je špatné, jasně. No tak vole, to jako tebe máme nějaké... Nechci, zpět. Tak my máme něco nahranýho. Jako. Jo no. A je to se úplně dlouho uploaduje, jak cip to. Ta fotka. Já to určitě bez tak někde uploaduju úplně na ten. Na Steam. A pak až skončí hra, tak tě úplně vyjezou ty. Jo no, úplně zaspamuju celý Steam. Počkej, já si lehnu. Ano je na hovno počasí, ale... Já se podívám tím dalekohledem, jestli tam něco nebude. Ty zatím lákej.
To je mlha, ty vole. Já nic nevidím. Nic tu není. Kde jsi zmizel? Tak jsem jsi... dole. Já už tě vidím. Me, me, me. To má být jako jelen. Já neumím jelena, ty vole, jsem se nikdy s jelenem nebavil, jak to má být. Miau. Tak nasraná kočka, ty vole. Miau. To je, to takhle přece jelen nedělá zvuk, on dělá takové to... Možná je to samička. No tak právě, že samička. Jak to, že on zase, dívej, on našel prostě toho jelena, dívej se, ale prostě on na něj střelil. Kecá, vole. A však dívej, na něho střelil, tady to mají napsaný. Jo. A proč my tady chodíme, nic jenom... Už jdeme, chodíme tady půl hodiny, ty vole. Já myslím, že ty stopy máš nějak hledat a ty hovna a podle toho se, podle toho se máš zařídit. Dobře, už mi tady prosím tě nemůj za zady furt. Kdo to má furt poslouchat, ty vole? Já babím jeleny. No, babím jeleny. Jo. Ty spíš nalakáš, ty vole, tady nějakou, nějakého zmrda na nás, co na nás vyběhne tímhle. Zase dívej se vystřelil na jelena. No, tak je... Podle mě... Počkej. Hej, kamo, jak je babiš? Jo, no, jak je chytáš? Jak je vlastně... Já myslím, že to děláme úplně špatně, kámo. Tak, takhle bys nenavabil nikoho. Koho? Nebo kormorány. Babnička mám. No super, mám jenom jednu, ale. Nám nefukujou. Já tady chci vidět nějakou jelena prostě. Jinak mi ta hra nebaví. Na srdce musíte mít nějakou jinou vábničku. To máme dělat. To máme ležet a vábit. Koupit. Kde je tu obchod? Mňau. Počkej, jen inventář. Zkus to nějak pořešit. Equipment. Zkusil první otevřít tu plakotku než ji otačit. Ona nejde otevřít. To je vábnička, to není žrádlo. Tak na tohle chytáte... na tohle chytáte nějaké ptáky, ne? A potom až chytáte... Ne, jen tím babiš kozy. Jestli nemáte membership koupery... membership. Tak vám to na nic, jinak v launchový obchod. Ale počkej, a můžem teda i bez toho membership koupit něco? Membership. Teda jo, koupit teda, jako chytit, zastřelit. Zeptej se ho. Protože jinak tady chodíme úplně random zbytečně. No to je fajn, že ty máš. Jestli napíšeš, že ne, tak jsme to vyfailili. Ne tady. A, tak nic no. Tak to jsme vyfailili těžce. A teď to je free? Hej, počkej, tak jdeme za něma, když oni to vždycky najdou, tak... Jo no. A oni jsou od nás tím tyhle kilometr, no. Kde jsou? Ten traktor je nejbliž kilometr, no. Oni jsou všichni tady nad... u nějaké... pumpy nebo co? Hej, tak co? Co budeme dělat? Nic? Tak když nemůžeme zabít jelena, tak já nevím. Tak nic no. Tak já už to ukončím asi. Tak co tu budem chodit furt jak dementi? Ježíš, přestaň už. S tím ty vole nervuješ akorát. Tak to je na hovno těžce. Proč tady jsou bobři třeba? Jo no. A tak oni třeba tady jsou, ale my nemáme membership. Tak to je pěkná čurákovina. Free hra a chce to po tobě něco platit. Jo no. Aspoň něco. Aspoň něco no.
Nejde třeba no scope? Aha, tak ne, ne. Nejde, no. My jsme lovci jak zmrt, vole, ty. Ty spíš jak... plašíme všechno. Jo, no. Hej, pojďím plašit zvířata, vole. Je to traktor úplně vyskoupuju, on za chvilku vyleze, dívej se. A nebo ne. Nejde, jsem ho zabil, viděl to? Jo, jsi zabil. Já teď jsem něco zabil. Co znamená Alpine Ibex, nebo Lobex, nebo co to je? Nevím. To je nějaký zvíře asi. Hej, ty střelíš do vody a ono je prostě červená ta střela. Jak kdyby to hořelo. Já už nemám naboje, vole. Hej, dej si inventář. Jo. A máš tam naboje a přetáhneš to do toho. Já už nemám naboje, asi, jo tady. Máš tam unequip carry. A co je tady, jo to je ten scope? A chujoviny, no. Hej, tak hej, já to chci bez toho scope třeba. Já to, ale já chci hlavně to, já chci tu free, teda, já chci tu plnou hru. Já chci fakt něco zabít. Na plíce? Tata tě ukáže, kam zastřelil. No, to je luxusní. Ale počkej, ta ryby aspoň. No, máš harpunu? Takový rybaři, na co harpunu, když mám snajpera. Pojď se brodit, vole. Hej, můžeš se tady utopit třeba? No tady nemůžeš. Lehnout. Nestřílej po mně. Promiň, tak... Promiň. Nic, tak já to vypírám to nahrávání, to už nemá cenu. Tak dámy a pánové, hovna jsme nenašli. Příští part, pokud se vám to... A ty jsi to ani neuvedl, ale... No já vím. To je jedno, to bude random. Pokud chcete další part, nebo chcete s tou základní puškou, a to se tam bavili. Nestoj mi ve výhledu. Pokud chcete další part, teda... Ježíš, přestaň. Pokud tady bude, budu vidět, že se vám to líbí, tady toto, tato hra. Budete chtít další party, tak natočíme. Koupíme si to. Počkej, z boku si... ještě? Já ještě z boku, jo, ty jsi fotil, jo? Ježíš, on jsi to upload. No, ale vyfoť mě, dělej. Stop to uploaduje, počkej. No, už dobrý. No, foť. Počkej, tak. A zase zamíř na mě? Že mířím. Nahoru ještě kousek. To je moc. Trošku dolů, no tak, a trošku na tvoje pravo. No tak nevadí, no to je, jsem se spadl. To je jedno, tak vyfoť takhle. Krása. Že to je luxus. Luxus. Máš? Jo. Tak nic, tak tímto to ukončujem. A uvidíme se prostě příště. Asi. Jdeme vabit hovna. A tu nic ne... Vabit hovna. Tak jo, tak... Kozy jsme nechytli. Dejte se a čus. Čus.